Dobrý den, rádi bychom vás pozvali na třetí ročník alchymistických Litoměřic, který se koná 26. až 28. května. Zveme vás na festival alchymistické Litoměřice. Třetí ročník bude ve znamení zdraví, léčení a terapii a budeme se zabývat zdravým životním stylem. A navštíví nás ekvádorský šaman Augustino Grefa, který je curanderos, tedy léčitel. Ukáže nám jejich svět, kudy oni léčí, jak léčí a čím léčí. Můžete se těšit na pestrou nabídku stánků od řemeslníků, který ukážou i svoji tvorbu, jako je kovář při práci, sklářský kahán, originální módní přehlídku i tvorbu, drahé kameny, cínové šperky, spoustu přírodních výrobků od kosmetiky až po potravinové doplňky. Letošní festival je hodně o léčení a součástí toho bude na hlavním pódiu nainstalované opět artefakty dřevěné, které lidi budou moct opět zhlédnout. A například na hradě je hradní kaple, kde se modlil Karel IV., kde bude moci člověk si na kořenu sednout a napojit se meditovat. Pro festival alchymistické Litoměřice také připravujeme inspirativní videorozhovory se zajímavými osobnostmi. Přestože jsou všechny vedeny v duchu hlavního tématu festivalu, každý přináší osobitý pohled daného hosta na oblast zdraví a léčení. Důležité pro nás je, aby si každý člověk z těchto rozhovorů mohl vzít něco konkrétního, co uplatní v reálném životě. Radu, tip nebo inspiraci, popřípadě třeba jen jiný úhel pohledu. Pro tentokrát jsme rozšířili prostory také o hrad, který je nám momentálně k dispozici. Můžete se těšit na představení Malého prince v divadle Karla Hynka Máchy. Opět bude probíhat program v knihovně Karla Hynka Máchy v Solné jeskyni a v dalších prostorech po celých Litoměřic připravujeme také potichejší a další aktivity. Bude tu spousta poraden, které se budou zabývat různými terapiemi, různými měřeními a každý z vás si toto bude moct vyzkoušet na vlastní kůži. Já bych vás rád pozval na přednášky týkající se novodobé vědy, kvantové fyziky, transpersonální psychologie a zároveň na velmi zajímavé přednášky prastarých učení, které mnohé z nich se na nějaký čas ztratili nebo byly dokonce neveřejné pro veřejnost a teprve nedávno se dostali zpět na světlo světa a lidé mají možnost vyzkoušet, zažít a používat ve svém životě tyto techniky. Pro letošní ročník Alfestivalu jsme si pro vás připravili něco výjimečného, protože tématem je léčení, tak jsme se zaměřili na léčivou muziku z celého světa. A tím pádem se můžete těšit na průřez téměř celým světem a všemi kontinenty. Budou tady hrdelní zpěvy, budou tady didžerida, budou tady tibetské mísy. Můžete se těšit na slovanskou muziku a šamanské bubnování, které bude jak intuitivní, tak kruhové. V rámci pátečního večera se můžete těšit na hodně zajímavou fúzi Žiarislava a rapera Suverena, kteří spolu připraví jednu píseň a vystoupí v rámci benefičního programu, což bude určitě zajímavý. V sobotu potom bude velký koncert, taková velká oslava života, kde se můžete těšit na obrovskou skupinu interpretů, kteří se vás pokusí naladit a i tanečně naladit, dokonce s videoprojekcí. Jmenoval bych jenom Patrika Key nebo Veroniku Diamantovou či Petra Piňose, kteří spolu s přáteli si připravili program, který by vás měl dostat do pohody. Oproti minulému roku jsme zajistili mnohem větší ubytovací kapacity. Nebojte se kontaktovat náš průční tým. Když budete mít přespát, určitě si užijete náš festival v plném rozsahu po celé 3 dny. Budou tu různé masáže, budou tu různé terapie, ať je to barvou, ať je to s drahými kameny. Grafoterapie tu bude, bude tu spousta lidiček, co se týče čínské medicíny, alternativních medicín různých. Budou tu zdravá výživa, co se týče poradenství přes zelené produkty.
Jako každý rok jsme pro vás připravili velké množství divadelních a hudebních vystoupení, workshopů, dílniček pro děti, ale i dospělé. Můžete se těšit na bohatý program panelové diskuze, kterých se účastní osobnosti, jako je Jaroslav Dušek, Gabriela Filipy, doktor Frey, doktor Vladimír Savčenko a mnoho dalších. Já osobně se těším na přednášku u paní doktorky Jarmily Klímové, paní doktorky Elekové a taková moje srdcová záležitost bude beseda a promítání pana režiséra Williama Poltykoviče. A také jsem velice zvědavá na transpersonální konferenci v neděli a na přednášku pana Michala Vančury o psychospirituální krizi, protože si myslím, že bohužel je to v této době více než aktuální. Přijďte ochutnat spoustu rozmanitého zdravého občerstvení od rozákusků, čerstvých salátů, fresh juiceů, smutí, čerstvě připravená pražená káva, čaje. A přijďte se podívat na mnoho jiných možností, jak otevřít svoje vědomí přes byliny, rostliny, přes meditaci. Přijďte se léčit.